Vánoční výstava obrazů s poselstvím, výstava háčkovaných ozdob či fotografií, to už je v Dolních Bojanovicích tradice. Nacházíme se v Dolních Bojanovicích na tradiční vernisáži vánoční výstavy, kterou začínáme u nás ten adventní čas. Výstava je pořádána fotokroužkem a obecním úřadem a jak říkám, je to víc než 40. ročník spolu s velikonočními výstavami. Dnes vystavují umělci z nejbližšího okolí, jak z naší obce, tak z obce sousední, ze Starého Podvorova, protože odtud máme tři umělce. Je to paní Patricia Límová z obrazy, malérečka Kamila Bartálová a její syn, řezbář Dominik Bartál. Tuto výstavu doplňují dobové fotografie od zakladatele fotokroužku, pana profesora Bílíka, který už v 60. a 70. letech fotil barevně. Tyto materiály se nám podařilo získat, zdigitalizovat a díky tomu je postupně na našich výstavách představovat veřejnosti. Řezbáře tu máme dva, tím druhým je sochař a restaurátor pan Josef Krososka, který v naší obci, ale i v nejbližším okolí převážně restauruje historické památky, kříže a sochy, tak ten zde vystavuje svoji volnou tvorbu, s kterou začal údajně nedávno. Vystavujeme také ozdoby paní Jany Kubíkové, která zde vystavuje háčkované a pletené ozdoby. Tato výstava je prodejní a vystavujeme zde také trofeje a získaná ocenění pana Jana Tomšeje. Není to vyloženě expozice umělecká, ale jeho přínos chovatelství v naší obci považujeme za tak významný, že jsme ty jeho trofeje, kterých nazbíral přes 700, rozhodli vystavit, protože některé z toho jsou z evropských soutěží a z celorepublikových. No a samozřejmě přidali se také žáci základní školy, kteří zde vystavují své výtvarné práce. O hudební slavnostní antré se postarají žáci základní umělecké školy z Podivína pod vedením místního Richarda Lekavého. Jednou z místních vystavujících je paní Jana Kubíková, která představila své háčkované zvonečky, baňky, andílky a spoustu dalších zajímavých nápadů. Jak dlouho se věnujete háčkování ozdůbek? S háčkováním jsem začala už v mateřské školce, kdy jsem začala obháčkovávat panenky, pak jsem začala zkoušet další a další věci. Jak jste se dostala k těm vánočním ozdobám? Měla jste nějakou inspiraci nebo vás to napadlo? Protože jsem se odstěhovala a naraz jsem zjistila, že nemám vánoční ozdoby nebo jenom pár a chtěla jsem si zaplnit stromeček, tak jsem si začala vyrábět ty ozdoby vlastně jenom pro vlastní potřebu, pak se to začalo líbit známým, tak jsem to jako dělala jako dárečky. Čemu dalšímu se ještě věnujete? Ještě dělám ozdobné balení dárků. Fotokroužek z Dolních Bojanovic jako spolupořadatel akce má již svou dlouholetou historii. Když vzpomenete na začátky vlastně fotokroužku, jak začínal ten fotokroužek? Fotokroužek se tak jakože začínal jedním profesorem, Stanislavem Bílíkem, který měl svého syna, nebo dvou synů, který chtěl naučit fotografovat, sám se velmi o to zajímal a jeho kamarádi se k tomu přidali. Takže vznikl takový kroužek, který nikdo neorganizoval, jenom on sám. A postupem času ty chlapce naučil fotografovat, vyvolávat, pracovat barevnou fotografií, s černobílou fotografií a postupem času chtěl, aby ty práce jejich se někde prezentovaly. Do kterého roku vlastně až do zahájení toho fotokroužku nebo založení fotokroužku sahá? No, myslím si, že to tak kolem 64. 5. roku. Kolik členů má nyní fotokroužek? No, nyní členů fotokroužek je takových dobrovolných kolem 10-15 lidí. Na výstavě jsme zastihli i nově zvoleného pana starostu, pana Tomáše Makuderu. Pane starosto, co pro vás znamená předvánoční čas? Tak předvánoční čas pro mě znamená takovým tím obdobím stišení, sklidnění a očekávání nejkrásnějších svátků v roce, na které se těší nejenom děti, ale myslím, že snad každý, kdo má rád Vánoce. Jak se vám líbí tady ta výstava, nebo chodíte sem pravidelně?
Naštěvuji a pravidelně minimálně po dobu svého působení na obecním úřadě jako místostarosta předchozí 8 let, ale i předtím samozřejmě, protože často tady vystavovali i členové rodiny. Takže naštěvujeme pravidelně s celou rodinou a je to právě taková příležitost, jak se dostat do toho adventu vlastně a nadechnout tu atmosféru sváteční, kterou ten advent nabízí. Umělecká prvoadventní společenská událost v Dolních Bojanovicích je předzvěstí jediného. Touto vánoční výstavou tedy zahajujeme předvánoční čas u nás v Dolních Bojanovicích. Jménem obce Dolní Bojanovice a fotokroužku přeji i vám všem příjemné prožití tohoto času, tohoto čekání na Vánoce a na ty nejkrásnější svátky spolu se svou rodinou a s nejbližšími přáteli.